Zahradní slavnost. Jo. Kdo to napsal? Václav Havel. Jaké je to dějství? Druhé. To jsem chtěl říct, já. Ne. A on, i ten likvidační úředník, má právo na ten kus toho opravdu nějak jako plnýho, rozumíte, plnýho života. A on, i on musí mít nějaký ty lidský vady. Oni, i oni k němu nějak jako patří. Doufám, že i vy máte každý nějakou tu vadu. Jinak bychom si fakt nějak jako nerozuměli, fakt. Já totiž s nějakými papírovými šématy opravdu pracovat nebudu. Čestné slovo, že ne. Já mám vady. Já také. Jsem sprostý. V jakém smyslu? Mám doma oplzlou fotku. Jo. A vy? Já také. Přidat, hoši, přidat. Víte, já nesnáším suchaři, jen strkají hlavu do písek před takovými problémami, jako je například ten kus citového života. Copak i třeba taková láska není se sakramensky potřebná věc, když se za to umí chytnout? Jak říkají u nás doma, na Podřipsku, chyť zajíce, ať ho máš. No, řekněte sami. Určitě. Chyť zajíce, ať ho máš. No nic. Musím už jít. Chci se podívat, jestli nemá z něho hovor v areálu. Bavte se tu zatím tak nějak bez mne. Vy... Prosím. Podívejte, vrabec letí. Mech kvete, louky šumí, příroda. Prosím. Povídám, vrabci letí, mech kvete, louky čumí. Jo, příroda. Tak, tak. Máte vlasy. Hezké. Zlaté, jako padouchy, totiž blatouchy. A nos jako rudou růži, respektive povněnku bílou. Podívejte. Vrabec. Co? Letí. A ňadra máte? Já vím. Jako dvě. Dva. Jako dva, ty dvě studánky, totiž, promiňte, jako míče. Jako dva míče jsem chtěl říct. Promiňte. To je dobrý. A oči? Jako dva, dvě. Jako dvě ty, dva míče. Teď ne. Ne míče, ale blatouchy. A co doma? Co doma? Ale to víte. Příroda. Respektive poměnky. A co míče? Zlobí, zlobí? Ani ne. Ani ne. Kvetou. Vy nejste vdán. Totiž teda šumí. Ne vrabci. Mech. Mech čumí jako dva pomňouky. Totiž, hergot, kdo si tuhle akci vymyslel? Chyť zajíce, ať ho máš. Blbec. Kolego. Promiňte. Tak, co je nového u vchodu? Jak se bavíte? Nevázne hovor? Zahradní slavnost patří všem. Děkujeme. Nevázne. Nevázne. A o čem pak si povídáte? O lásce. No, to je hezké. I láska patří tak nějak k člověku.
Thank you.